Z jaký firmy seš a jak dlouho děláš Pohodu? Jsem OSVČ Petr Mišák. V podstatě mě můžete znát pod Extra Systém. Pohodu dělám od jak živa. Už jako student na střední škole jsem prvně implementoval Pohodu v jedné firmě a tam jsem ji vlastně poznal, ochutnal a zjistil jsem, že to je práce, kterou chci dělat. Že chci pomáhat v ostatních firmách s jejich implementací nebo s implementací Pohody. Baví mě práce s lidma, komunikace, školení těch lidí, vzdělávání a v podstatě rozvoj těch firm. A proč je jako Pohoda platná i teď v 21. století? Protože to je, když jsi začínal, tak je to 20 let a po 20 letech stejně Pohoda je prostě největší software v Česku. Čím to je? Tehdy byla nadčasová a myslím si, že pořád drží jakoby to tempo. Stále zatím je obrovský tým vývojářů a lidí, kteří se snaží tu Pohodu rozvíjet. Nejenom z pohledu legislativy, ale i různých novinek, vylepšení a snaží se kopírovat potřeby svých zákazníků. Pohoda se dá integrovat na hromadu systémů, že je prostě dobře propojitelná. To si myslím, že je bezesporu i největší výhoda. Že je opravdu otevřená. Je spousta společností, které vymysleli spoustu malinkých utilitek nebo softwarů a Pohoda je tomuhle otevřená a nakloněná, takže to je obrovská výhoda. No. My společně budeme pracovat na zákaznické péči. Jak se na to těšíš? Velmi, protože tam vidím tu komunikaci s těma klientama a s tím, že jim můžeme pomoci. Pro mě je to taky důležité, aby jsme byli v kontaktu se zákazníkem, aby zákazníci nedostali jenom server, ale aby měli 24/7 podporu, aby měli odzálohováno, aby měli bezpečnost. A kromě toho, aby tam taky byli lidi, kteří znají Pohodu a umějí ji implementovat ve firmě. Tak se na to moc těším. Děkuji za tvůj krátký rozhovor a pro zákazníky za chvíli na vašich serverech. Děkuji.